Porodní asistentky gynekologicko-porodnické kliniky se v prostorách cvičné nemocnice Lékařské fakulty Ostravské univerzity učili, jak šitím ošetřit poporodní poranění. První třetí na konci, pak si to chytnu do takové lodičky a podvleču to a omotám. Lehčí poranění totiž mohou mít porodní asistentky plně ve své kompetenci. Náplní jejich studia na vysoké i vyšší odborné škole to ale není. A proto jsme se rozhodli uspořádat kurz, na kterém jim ty techniky se snažíme osvojit, vysvětlit vlastně ten mechanismus, jakým to vzniká, co je potřeba hlídat, co je potřeba kontrolovat a jakým způsobem to adekvátně ošetřit, tak aby ženy byly dobře zhojeny a neměly do budoucna žádné potíže. Do prvního kurzu se přihlásila téměř polovina asistentek kliniky. Je to fajn podle mě být s tou ženou fakt od začátku až do konce, nepřenechávat potom tu práci jako na lékaře. Určitě je to takový jako zase nová zkušenost pro nás a je to zajímavé si to vyzkoušet. Ale vezmu si jehlec, první čtvrtý prst a tu jehličku si naberu, chytnu si ji do toho jehelce. Pro mě je to velké tajemno a chtěla jsem se to naučit. Chce to určitě zkušenost, ale myslím si, že ano, no, že to půjde. Lékařky gynekologicko-porodnické kliniky chtějí kurz zopakovat a otevřít zájemkyním ze všech zdravotnických zařízení.